A tasy. Koukám. Dej mi vějíš pod ruku, kámo. Je tady? Ok. No prostě nebudu to okecávat. Vytáhnu třeba. Toto! Bílá! Zase to není exit, kámo, jako to se na fousle. Pojďte. Oh yes, squirted. První věc. Že tam je bílá v tom, ale já z toho odjedu ty sušenky. Ok. Takže Já budu lízat ten vnitřek, kámo. Kámo, víš co uděláme? Koupím to Oreo, otevřu to, ty to vylížeš a já to sním. Vlastně nedává To nedává žádný smysl, kámo. Ježišmarja, Tohle to kámo. nikdo nedělá tak. Ale vím, jak to není to. Ale vím, jak to není to. Díky.